Já si z této kombinace toho té propisky, propiska a škrtadla, abych to otevřel ve správném místě, dělám tak trochu legraci, ale ono to až taková legrace není, protože se opravdu může stát situace, tu propisku nebo to pero může třeba voják potřebovat, ten určitě potřebuje nějakou psací potřebu. A my v ní zrovna Fire Steel není na škodu. Já to beru z hlediska sebe jako městského člověka. Tady je taková kratší, ale standardní náplň. Beru to z pozice normálního městského člověka, který v podstatě se do žádné takové situace, kdyby tyhle věci potřeboval zároveň, nedostane. Ale jsou zaměstnání a jsou povolání, kde se to stát může. Třeba lesní inženýr může. Nemyslím zrovna v České republice, ale v Kanadě už se vám to stát může, hasič a podobně. Takže takhle je zkrácená verze, vlastně bez toho škrtadla se dá někde zavěsit na vestu třeba. Máte propisku při ruce. Takový hasič v Kanadě, když si potřebuje zapisovat souřadnice, ale zároveň se může stát, že zůstane někde vysazený třeba z helikoptéry a zůstane v přírodě bez jakýhokoliv nějakého širšího vybavení, tak tomu se takováhle kombinace rozhodně může hodit. Tímhletím se potom škrtá na tom škrtadle tou koncovkou. To není závit, to je vlastně škrtátko. Ta hlavice nepasuje sem. Ta pasuje právě na to zkrácení toho pera na tu krátkou propisku.